Příjemné dopoledne, dámy a pánové. Liberecký kraj se pravidelně účastí olympiády dětí a mládeže, letních i zimních. V letošním roce budou v Českých Budějovicích letní olympijské hry dětí a mládeže a pochopitelně Liberecký kraj bude plně zastoupen ve všech sportech. Věřím, že budeme úspěšní, i když ta úspěšnost v těch zimních olympiádách je vyšší, přesto se domnívám, že přivezeme mnoho medailí a pochopitelně součástí je také, abychom reprezentovali Liberecký kraj svým oblečením, vystupováním a myslím si, že výběr pro ten letošní rok byl velmi zajímavý. Uvidíte za chvíli, až vám představí naši sportovci, v čem budou reprezentovat Liberecký kraj, tak věřím, že i v tomto směru se Liberecký kraj mezi ostatními kraji nestratí. A sportovců bude poměrně značné množství. Je to počet, který je v té tiskové zprávě 234 sportovců. Pochopitelně k tomu také musí být patřičný počet trenérů, tak aby zabezpečili nejenom při sportování své svěřence, ale pochopitelně musí na ně dohlížet i mimo sportovní areály. Bude to zajímavé v tom také, že otevření této významné soutěže bude venku, bude se konat na náplavce, takže to je takové připomenutí. Je to takový předskokan olympijských her v Paříži a věřím, že i počasí je naplánované tak, aby to vše mohlo proběhnout a kromě toho zahájení oficiálního ceremoniálu by tam také mělo proběhnout první předávání medailí v pondělí, které se uskuteční ve večerních hodinách, tak předpokládám, že ta akce už jenom svým zahájením bude na vysoké úrovni. Děkuji. Děkuji, pane náměstku. A soupravy vám představí konkrétně Tereza Bučková, která bude reprezentovat Liberecký kraj ve volejbale, a Jan Šoure, který bude reprezentovat Liberecký kraj v karate. Takže prosím. A zapouzovat tady krásně. No.